Ahoj, já vás zdravím u dalšího tanečního videa. Jak už jste si možná přečetli v názvu a v popisku, tentokrát to bude zase něco pro naše menší kamarády, které třeba chodí do tancáčku, tralaláčku, prostě děti ze školky, a bude to tentokrát opravdu jednoduché, tak aby to zvládli i ti nejmenší. Tak jo, jdeme na to! Tady najdete a já se na vás budu těšit příště. Ahoj!